Tak já si myslím, že věděli jsme, že samozřejmě nás čeká těžký utkání s mužstvem, který 9krát neprohrálo, který se momentálně nese na nějaký vlně úspěchu. Což si myslím, že to utkání de facto potvrdilo. Myslím si, že jsme tam měli pasáže, kdy třeba jsme byli i chvílema třeba víc na míči, nebo byli jsme kvalitnější, ale myslím si, že těch okamžiků, kdy tomu tak bylo ze strany domácích, bylo daleko víc tomu utkání. K tomu, aby jsme tady uspěli, tak jsme potřebovali daleko větší kvalitu a efektivitu v té útoční fázi. Já si myslím, že kvalita útočníku to dneska rozhodla. Těch šancí zase třeba domácí neměli tolik, až potom třeba v druhý půli, když už se to trošku hrálo víc vabank, když jsme prohrávali, ale de facto první gól z mýho pohledu velice laciný v době, kdy tam zůstali ležet dva hráči na zemi, tak jsme, myslím, trošku vypadli z koncentrace, domácí to Ordoš to okamžitě využil. Druhý poločas moc se nám nepovedl vstup do druhé půle, zase vlastně jakoby kvalita navrátila na vedení míče si a kvalitní zakončení a de facto odskočení na dvoubrankový rozdíl. Jediný, čeho si můžu cenit, je to, že jsme to i za toho stavu nezabalili, ač to už třeba potom vypadalo někdy i na další branku naší síti, protože se to trošku otevřelo, ale tu kontaktní branku se nám podařilo dát Petrem Malým, ale bohužel už jsme čas ani jakoby vlastně na to vyrovnání neměli moc, takže z mýho pohledu kvalita útočníků domácích a naše dneska v tom byl nejmarkantnější rozdíl a proto domácí z mýho pohledu asi zaslouženě vyhráli. Tak já musím povedat, že jsme odohrali velmi dobrý zápas, kde se nám samozřejmě darilo kombinačně, kde se nám darilo hrát na tlakovou hru. Dokázali jsme samozřejmě znemožnit Dukle a vytvárali jsme si hodně šancí, hlavně v tom druhém polčase, kde jsme, je škoda, že jsme nedokázali samozřejmě zvýšit ten náskok dvojgólový na 3-0 a je škoda, že po sérii chyb, jak z našej strany, tak z strany samozřejmě jiných, jsme zbytočně inkasovali gól a je škoda, že ten záver samozřejmě stavu 2-1 je takisto trošičku nervózny. Ale hovorím, do toho momentu jsme hráli velmi dobře a tu hru jsme kontrolovali.